Tak už k nám míří se Škodou 130R Josef Urban a Jarda Urban. Ti vždycky předvádí velmi ultimátní jízdu tady na městě. Když to naznačují, tak moc 60. Legenda, Ferenc Molnár, Lázo, Sirege. Thank you.
Kristýna Urbanová, to jsou hned dvě škrovky najednou, dvě Elevis tady táhnou na laně a tou taženou, tím taženou LR-ou, to jsou Urbanovi, Josef Urban a Jaroslav Urban, kteří přejeli cílovou rampu alespoň takhle za pomoci svých. Vidíte, panuje tady kolegiální pomoc, musím se tady zeptat. Tak to je krásný vidět, že bratrství, rovnost a výpomoc funguje na Maruce. To je manželka moja, to je syn její a to je její milenec. Jo, rodinka, syn, manžel, milenec, sourozenec, všechno rovnovady. Ti Urbanových a Tomáše Zemana. Ty příbuzenské vztahy jsme slyšeli všichni. Tak jo, zase na rok na Maruce. Ahoj. Tak, teď pro změnu.